Ahoj, mé jméno je Bára a dnes jsme si udělali výlet na Benešovsko, kde se nachází útulek, který spadá pod organizaci Home for Pets. Bára je majitelka 2 staffordshireských bulteriérů a v posledních letech se věnuje mašerským disciplínám. Právě proto vznikl nápad uspořádat charitativní závod pro již zmiňovaný útulek. A pro kohože bude, tak to už vám zase řekne Bára. Jelikož se bude jednat o první ročník, tak závod bude určen pouze plemenům typu bull. Home for Pets se stará o zvířata více jak 10 let. Ale více nám k tomu řekne naše matadorka Zorka. Ahoj, moje meno je Zorka. V našom útulku Home for Pets sa staráme prevažne o psy, mačky a máme tu aj hospodárske zvieratá. Priemerne mávame asi 30 psov, maximálna kapacita je do 40. Pre zaujímavosť, denná spotreba granuly je okolo 10 kg. Provoz nášho útulku nás stojí okolo 100 000 korún mesačne. Naše psy zožerú tak 300 kg granulí mesačne. Ať už jste nadšení běžec nebo chcete pouze podpořit dobrou věc, velice rádi vás přivítáme na prvním ročníku tohoto charitativního závodu, který je určen pouze pro bull plemena.